Úterý 30. ledna se uskutečnil školní projekt Já, ty, my, oni, určený všem ročníkům. V rámci tohoto projektového dne čekalo naši 8. třídu zajímavé a hlavně aktuální téma – naše volby. A co bylo jeho obsahem? Nejdříve se žáci seznámili s volebním systémem v České republice. Následně doplňovali do pracovního listu pojmy týkající se voleb do obou komor našeho parlamentu, krajských zastupitelstev, komunálních voleb a volbou prezidenta. Ve školním klubu osmáci vyhledávali na internetu výsledky posledních voleb do poslanecké sněmovny a do zastupitelstva našeho města. Zjištěné informace pak zaznamenali do přehledných tabulek. V dalších 2 hodinách se všichni rozdělili do volebních stran a inspirováni pracemi žáků předchozích ročníků se pustili do vytváření vlastních volebních plakátů. Programu a volebních lístků. Na závěr představila každá strana všem ostatním svůj volební program a po rozdání hlasovacích lístků proběhly řádné komunální volby. Sečtené hlasy rozhodly o úspěšnosti jednotlivých stran. Vítězové sestavili koalici a domluvili se na společném volebním programu. A co ocenili na dnešním projektu někteří osmáci? Nejvíce se mi líbilo vytváření volebního programu. O zakládání vlastní strany s kamarády. Nejvíce se mi líbilo házení volebních lístků do urny. Celodenní projekt byl sice náročný, ale všichni ho dobře zvládli. Pro Blahovku TV Eliška Messnerová.